procházce návštěvě věnoval prohlídkám regionálních podniků a setkání s jejich zaměstnanci. Jako první přijel do této blanenské firmy vyrábějící čerpadla a turbíny. Člověk někam přijíždí buď proto, aby potřásl rukou vedení podniku, řekl, děláte to dobře, a zase odjel a nesetkal se se zaměstnanci, a nebo ho zajímá, jak se cítí zaměstnanci v dané firmě. Víme, že je u vás 45% vysokoškoláků, vím ale také, že je tady 11% fluktuace, takže není všechno úplně v pořádku, protože lidé by z firmy neměli cházet, alespoň ne v tak velkém počtu. No a druhá věc je, tak když někam přijedu, tak se snažím alespoň trošičku pomoct. My si budeme pamatovat, že to byl na váš svátek. A je to pro nás čest. A zároveň bych si dovolil... Ano, děkujeme. Ale pokud by se vám líbila, tak by se vám ji určitě darovali, ale pan Soudek jako ředitel by vám rád předal malý dárek na vzpomínku na nás a na naše zaměstnance a vaši návštěvu. Původně, že bychom to použili jako popelník, ale to už by se nám to nemohli darovat, takže jako popelník to využijete určitě až doma. A je to koreček Pertonovy turbíny. Děkuji. A děkuji za dárek na svátku. Na svátku a na shledanou.